Tady máme jednoručky a ukážeme si, jak se s nimi zacvičit. Při cviku na posílení ramen rozkročíme nohy, aby byly na šíři ramen. Lehce je pokrčíme, ruce dáme do pravého úhlu a zvedáme. Cvik na biceps provádíme následujícím způsobem. Postoj na šíři ramen, lehce pokrčené nohy, lokty k tělu a postupně zvedáme pravou a levou ruku. Cvik na triceps se provádí v kleče, hlava v prodloužení páteře, pozor na propadlá bedra, loket k tělu a cvik provádíme tahem. Nejdříve uděláme pár opakování na levou ruku a poté prohodíme a cvik opakujeme na pravou ruku. Další cvik na ramena se provádí v sedu na patách. Zatažené břicho, hlava v prodloužení páteře, lokty do pravého úhlu a s výdechem nahoru zvedáme. Cvik na prsní svalstvo provádíme v leže, bedra tlačíme k podložce, lokty do pravého úhlu a s výdechem tlačíme nahoru.